Tady normálně Diana Mid. To všechno byly off-role, kámo, všechno jsem hrál na topu. Úplně všechno. Oh, no fucking way, já mid, chlapi, no tak to je. Ty magore. Kdež stopni to. To není možný, vole. Na main roli, kámo, first time. Čum, a víš, co by bylo úplně bomba? Čum, tyka tady týpek? Tyka tady týpek pikne něco? A napíše I go mid or troll. To se stane, no, ano. On mě tam lokne třeba Katarínu. A bude mu to jedno, to se já to vidím, že to se stane, vole. Je to úplně jasný. On by banal Viktora. Vlad player možná. Ale Viktor bane haluzička, no. LeBlanc dá, nebudu kam, ale LeBlanc dát blind pick, to není šance, abych to udělal. To jenom jako není šance, no, abych dal LeBlanc blind pick. Z. To je docela decent, ale. Za Vlada. To není úplně bad. Kdyby zase debanoval Viktora, kámo, myslím, že zase dát celkem jakoby ovníč Viktora, ne? Po 4 hodinách mid gameplay to halus, že jsem musel dát 4 hodiny, aby dostal jednou mid, to je paráda. Kamo, Rel se ještě hraje? Lolololololol, 7-7-7-7, kamo, je úplně mega divný, jakoby chali proti sobě. Rel je broken, fakt? Jo, kámo, jak je gigalate game, kámo, jestli přežijem 20 minut, tak bychom měli vyhrát. To je úplně insane late game comp. Bude OTP podle Niku. Tenhle? To možná bude, no. Já schválně podívám na profesora rychle, vole. Jestli náhodou to tady není jakoby duo Q. Není, to vole. To vůbec by se nedělal, kdyby tady přijel jakoby šašek level 2, no. To je úplně divný, vole. To je kámo mistr jak blázen, ale... On má prostě 8 CS, vole. Flašandos. Halo, chlape. No, ale jak kamo, to je blbec. Wait, what? Tady mám kamo navzít kamo, pušnout tohle a už to nechám volat. No, to je úplně napíčula za CBA. Mě strašně kamo nebaví hrát do čempu, jako je Shaco a Evelina, tady tyhle hovna, Supermind West Twitch. Tak strašně annoying. Já jsem nenaučil voleště, jak proti tomu hrát, až na to, že jako můžeš varit jako k jungle campe, cca víš, kde jsou, tak... Nevím, jestli si to můžeš dovolit tam ty vardy, že jo? Zde má podle mě nervy chat. Jak na snipu a trolí nebo já nevím, vole. A hele, Shakinč. Jsem jenom došel prostě pro tu vardu, to je paráda. Umím mít česko, ale sun kamo ten Z. Musím dát pozor, ty vole, no já nemám půl teka, do píči, no tak to je mega bad. Já to nemůžu, já umřu, vole. Můžu už. Jestli jednou zautíkám, když mi půl, tak jsem dohrál. Kam on kam to střílí, vole, ten blázen.
Kámo, on to vždycky dá jakoby nahoru a vždycky jdu dolů. Takhle to má podle mě, kámo, takhle to podle mě dá dolů, vole, emo. Kdyby jsem šel třikrát nahoru. No to dá dolů znova? Otázka. Kdo ví, tak odpoví. Propěle banuješ Evelyn? Si nevím vůbec, vole. On tohle zná rukama. What the fuck? On to musí změnit, kámo, ale jednou, jakoby, a já někdy to změní, ale... Budu dělat do té doby, kdy to změní, vole. CBA budu chodit dolů vždycky. A už šla dolů. Kámo, co mu je? Já ho potřebuji jednou hitnout kámo tvečkem. To dá rovně už. No tohle bude halus. Šoké bot. A nevím, co mu je, vole. Aaaa! Myslím, že nedával, ale já nevím, jestli dá flash nebo ne do píče, vole, se nemůžu pamatovat, já jsem úplně debil. Myslím, že neflashoval, ale... Vezmu mu to večko. Nice. Kamu, co ti je, vole? Kamu, halo? Nice. Kamu, tady nebojíš frýzat tomu Zedovi, vole? No a přijde za chvilku. Já si myslím, že to stíhám pušnout. On to naflashuje, kámo, tak to jdi do prdele. A jde účko. Kámo. Flash, ult, ignite. Tak ty seš mega cringe. Nice, ale... Jarvan je, vole, velký chlap tady, Jarvan support. Tak to je unlucky, kámo. On nechce umřet, to je unfortunate. Neflashoval? No to flashoval, kámo, ten však má hex flash, jak jako neflashoval? Však on dal flash knockup. Jo, to bylo na Zeda, kámo, já jsem debil, myslím, že to bylo na tu, na rel. Těm bejtí, až pět Olin dá to dolů. Actually, to je smart, ale jakoby. To je dost smart. Mám one tap nul, kámo. No to bude to čokola podle mě furt. Je zle jako kotka, já jsem si ho to zabije už na to ječko. Jak to jde? Na piču. Já jsem tak doufal, že tam nemá vezi, kámo. No, jste pletingos.
No to Cezar Rang, já vůbec nevím kámo. A dva myslím, že měl. To co? Jako no, jako lokovat Zeda do Vlada je takový question, nebo celkem už samo o sobě. Mně přijde, že to je takový kámo jako ne úplně dobrý. Ne, tak plat 3 je, a má 63% win rate na Zedovi ten chlap. Plat 3, 63% win rate. Jeho average score je 9. Nebo 8,44 a plus 4,4. Jako je to counter matchup celkem no. Yeah. Tak to bylo nepříjemné. Jako týpek tady netrefil kámo ani ten no, tak já nevím. No, kdyby jsi měl účko, ale chlape, tak je dead no. Dej účko, dej účko, dej účko, Marusi! Kamu. What? Kamu, proč? Já tak můžu měl účko, ale ten Varus, I don't get it, kamo. Vadová je bomba, jak svině. Strašně satisfying, hlavně když to jebneš do teamfightu a ubereš jako by všem třeba za 90% životu, jen tak. Je to ale nice, kam hrát svoji primary roli, jak šli v LoLku, vole. Je to feels good, man, kamaráde. Po 5 hrách na off roli, to vole. Na supportu ještě jedna hra vlastně byla. Protože to byl vlastně klíč dát support, že nedostaneš tu roli. Takhle po 5 hrách main roli je docela nice. Oh no. Ty vole, kámo. Chlapa ho tam zbombil, účku. Starý to byli tam kenčí, jako. Kámo, já to pingoval, ty jsi ale fakt blbec. Oni mohli jít on back, já bych se tady mohl mít free wish. Počkej, obnu. Double kill? No jo, starý dobrý tam kenč na topu. Nezabitelná žába, prostě přeplá na hlavu, total. To jsi neskoušel, ne? A unlucky bráškovec. No já si tu ještě tady pro tohle, ať mám item. Moose mechanically gifted tam enjoyer? Oni jsou moc no, ty vole, ti tam chlapy. Že tady dává docela jako bomby, ale tady těhle vlci, halo vlci. Na to. Teď jsem jakoby prohrál proti vlkům skoro, ty vole, to si děláš prdel. Thomas Kenji actually sumec, a jo. Tak sorry. Omlouvám se Tomášům Kenčům a všem jejich mainům. Čau NHLko, čus. No kámo, pozvukně NHLko, já jsem hrál 5 her a tohle je první hra, 6. hra. Já jsem nehrál overroly, já jsem hrál 4x top a 1x support. 4 hodiny v kuse. A tam jdu kámo, jak to zabít. Nice. Kámo, jsem fakt obří, ale. Já bych klidně musel být, no kámo, tady s ghostem, podle mě. Musí, kamo ten lag, halo, co to bylo? Nice. Moje všechno podle mě, kamo, ten musí zabít úplně všechny. Chcem flashat insta, ty vole. Dal jsem tam ještě cancer na hlavu. Kamo, tak ten Jarvan je úplně zblázněný. Nice, zapíchnutí tím vlajkonošem, to je paráda. Opil, že když byli. Kamo, bez něj jsou byli, to je úplně insane. To je vždycky random, vždycky nejvíc jakoby organizace. Každou season tam je třeba 4 nový orgy, jen tak.
jiného si jako pamatuju tak jakoby z hlavy, tak je prostě JDG, LPA, JDG, EDG, FPX a to je celý, vole. Nice. Sweet na bot, kámo. Čau, Eufare, čus, čus. Tam Ken se zbláznil, ale až moc. To si mi 315 nastakováno. Kámo, chudá chlap. Když on dál celkem bomby, ale jakoby ten APŠ jako, no to jdi do prdele, ale. FF, kámo, to je insane. První hra mi dovolil konečně normální, já to jsou FF, to je fakt crazy.